5 extraligových triumfů se Vsetínem, 3 tituly mistra světa, zlato z olympijských her v Naganu a navrch úspěšné působení hned ve dvou klubech NHL. To je odkaz zářivé kariéry legendárního brankáře Romana Čechmánka, kterou mapuje nová edice sběratelských kartiček s příznačným názvem Simply the Best. Základní set obsahuje 630 karet. Na dalších kartičkách najdete originální podpis či kousek dresu, hokejky, betonu a dokonce i helmy. Roman Čechmánek Simply the Best z produkce Legendary Cards právě v prodeji.